Čus, jsem se Švedinka, dneska jsem se z dalšího Minecraftu seriálu Pottera a dneska tady je zase s Maky. Čusík. Tamhle vzadu je. Tady. Dneska hned na začátek lidi musíme jít najít Nevillovu žábu, protože to jsme dostali jako quest minule, takže Maky to teďko prohledává. Dokonce chtěla už dokonce vlézt i do toho vlaku a už chtěla ujet, viď? No dělá to nějaký jako... O, počkej. O, teda F-kem. To jsme to dostali. Jaký karty nebo co to je, nevím k čemu to je, já bych se přiznal. Jak, jo, shiftem. Jo. Musíme zase lidi přijít na to, jak se to všechno ovládá, protože jsme to úplně to nezapomněli. Nicméně, dneska budeme prostě pokračovat dál, já si myslím, že na 100% se dneska dostaneme do Bradavic. No, pokud najdem tuhle žábu. No, to a bude... A co když bude fakt ve vagonu? To snad ne. No jako zatím to jako tak vypadá. Zatím to jako takový jako, že nevíš, kde by mohla být, no. Uvidíme. Nicméně, ale samozřejmě, pokud se vám bude ten díl líbit, určitě hoďte like, jak to znáte, když tady bude, dejme tomu nějakých těch 800 likeů, jako vždycky, bude to fakt skvělý. Nicméně, já tady mám ještě nějakýho týpka, Maky. S ním si povídat nebudu. Hello there, hledám žábu, pozor. Počkej, to jako se musíš ptát těch týpků. No tady tohodle jsem se zeptal, protože měl nad ním jako takový ten, no prostě no, text. I'm sure I had a croaking noise from the... Mám jí u sebe. Maky? Ne. Prej ta žába je na tom vagónu. Takže my si musíme podle mě parkourem dostat nějak prostě nahoru na ten vagón. Ježiš, to je cože tady přesně z tohohle, že jo? Aha. Nějak se prostě musíme dostat nahoru. No. S našima schopnostma... S parkourem. Ha! No, pojď. Ha! Já jsem se tam nedostal. Vidím žábu! Já jsem spadnul. Počkej, já ji chci vidět taky. Hej, jak ses tam dostala? Lalalala, ale tady žába, žába. Počkej, hop, dobrý. A jo! Super. Tak jo, jdem to teda odnes Nevillovi. Kde je Neville? Tamhle Neville. Vykřičníček. A uvidíme, jestli za to něco dostaneme, když předpokládám, že za to asi nedostaneme vůbec nic. Co ti říká? Found him, no worries. OK. Jinak, Maky, počkej, mě ještě zajímá, jestli můžeme projít zpátky. Myslíš si, že můžeme projít zpátky? Já nevím, asi jo. Aha. Jo! No, jo, já chci vidět Rona, víš? Maky, oni vypadají všichni stejně, ty Weasleyovi. No tak, to je jasný. Oni jsou všichni zrzaví. Ale tady kočka kouká na mě. A otáčí se, kam já jdu. To je dost creepy. Tohle vypadá možná jako Ron, ale to je jedno. Nicméně, já jdu zpátky, jo. Kde pak seš? Tady u té kočky. Oh. Jo, máme se teďko pokecat s tím, se strojvedoucím. A ten je zase kde? Máš dole radar, vidíš ho? Jo. Tady ho máme, týpka. Hmm. Takže. Jo, máme teda teďko už se teda nastoupit, I'll do that, ano, a máme nastoupit teda do vlaku. Máme si prej najít volné kupé, tak Maky, pojď, půjdeme spolu. Sakra. Plný? Sakra. Ha! Jo? Super! Vždyť jsi tady nebyl. A už jedem! Tak doufám, že ta jízda bude stát za něco a uvidíme prašivku a vezmeme si Bertíkovi fazolky nebo co to bylo, tisíckrát jiná chuť a chci mít tak asi na žábu, která vyskočí jednou strašně daleko a no. Chápu tě, Maky, ale bohužel a teďka tady má být Hagrid. Jo, no. A není tady. Chuj, počkej, jo, promluv si s Hagridem. Tak ho najdi. Tady by měl někde být? Kde je Hagrid? A nevím. On je vevnitř někde, ve vagónu. Ve vagónu? A nebo na druhé straně? Na druhé straně my jsme šli špatnýma dveřbama. Aha, já jsem šla za tebou. Nevadí, jo, člověk je omří. OK, jdeme se s ním pokecat. Alright, I'm going from the diagonal. Voli, ano, ano. Počkej, já chci taky F-ko, já si chci s tebou taky povídat. Jo, pokecej si a prej ho máme následovat, říkal. Tak, běž, veď nás. Utíkej. Jo, tak to nevím, jestli on se spíš utíkat. Teda, nechci říkat, mi přijde, že se spíš válí teda. Jo, nebo kutálí. Kutálí, dá se ne. Hej, pojedeme taky lodičkama? Já doufám. Nebo pojedeme na těch, na tom černým zvířeti, co už nevím, jak se jmenuje. Taky teďko nevím. Nebo půjdeme pěšky, protože nám to ujede. Oh, Maky, čokoládová želva. Ne želva, čokoládová žába. A já ji nemám. Já ji mám. Ale nevím, k čemu mi bude.
Nevím, sežerý. Nicméně, Wingardium Leviosa. Ne, tohle bude moje. Co tam máš? Červený prášek. Dobře. A string. A... Jestli to můžeme potom někde prodávat, tak je to cool. Zbytečný věci další. Okej. Okay. Můžeme jít tím pádem dál. Jo, počkej, on nám neustále Hagrid celou dobu něco říká dole. Aha. Určitě to není důležitý. Já si taky myslím. A teďka odpovězte na otázky, co říkal Hagrid. Sakra. Něco teďko říká, že... Oh, počkej, co tam je? Kojny, sír a ještě něco. Něco jsem to... Sebral jsem to asi všechno. Oh, Maki, koukej, ptáci. Holuby. Ano, a to se mi hrozně líbí tady tato, jakože když někam půjdeš, tak jabko. Automaticky utečou. Máš jabko? Sůl. A to je všechno. Sůl? Jo. Vetev? Dobře, nebudu. Nevím, k čemu vybere sůlu. Ale tady jsou kojny. Musíš to odklikávat, já to si chci prohlídnout. Je to moje, protože bys to sebrala. Aha. To je pěkně svinácký, víš to? Co tady? Jo, jasný, ty jdeš schválně dopředu, aby já nemohla brát věci. Oh, lodička, lodička, jo, no, lodička. Jsem v lodičce. A má to koukám. I hezky tu lanternu tam. A... Počkej, já si mám jít s Hagridem. Well now, až bez... Jasně, takže mám teďku teda se na lodičku, říká. Aha. Jsem tam. A jo. Počkej, teď chci vidět, jestli opravdu budeme na těch lodičkách. Hagrid teďko samozřejmě měl, je první. Víš, co by měl být teďko Maki? V pozadí. No, když vpravo, vpravo jsme, vepředu. Jo, jo, jo. Tam jsme my, že jo. Tam byl zrzek, hnědová skáč. No, chápeme se prostě, jaká ta hudba, co je v Harry Potterovi, když prostě jedete tou lodičkou. Explore the turrets and towers, get lost into Forbidden Forest. OK. Můžeme teda prozkoumávat různý ty věže, nebo jít do toho lesa. Myslíš si, že tady budou taky ty nepokojní schody? Já si myslím, že jo. Protože sama víš, jak ta mapa je taková... Jako, jak je, víš co, jak to říct, vymazlená. Yeah. Tak jo, tak jdem teda do Bradavic. Prozkoumáme to tady ještě, jestli chceš, nebo asi tam nic ještě nebude. Ještě Sice tady není originální hudba teda z Harryho Pottera, ale aspoň nějaká ta hudba tady je. Máš ji taky, viď? No jasně. Ale počkej, někdo tady chce překecat. Ne, já si s nikým nepovídám. Ty chceš to? Ty chceš určitě sebrat ty věci, viď? Ne. Tak co chceš? Já chci tam být první. Hej. Sama si holky taky nepovídám. Ta vypadá to fakt jako hezky. Holuby! Holuby! Soha! Wow. Teda jako nechci nic říkat, ale teda... Ten hrad vypadá fakt obře. Ale nevím, jestli tam jsou takhle dlouhý schody. Tak to tady nevíš, to tady nikdy nebylo tahle ta jak to říct, část v tom filmu. Jak jako vodí šli a no, ale i ve hrách to taky nevím, že by tam bylo. Tohle to tam je. Tohle je, že jo, tady co dostane vlastně výpověď ta je, co věští. Maky, skřídci. Jo, doby. Jo. Doby, máš boty, nemáš boty. Ani ponožku nemá. Ani ponožku nemá. Hele, tady McGonagallová. Mac co? McGonagallová. Jo, jsi zkomolil. Vidíš, McGonagall. Vítejte v Bradavicích. Když vlastně je to chlap. Co? No, u nich se, že jo, nesklňují ty jména. Jo, takhle. jo, já si myslím, že nás teď teda rozřadějí do těch klubů. Klubů? Nebo já nevím, jak to říct v češtině. You're to know film. Jo, mám jí následovat. Jak bys to nazvala? Zmiozel, Havraspar, takhle. Nevím. Napište to do komentářů, jo. Uvidíme, kam nás to hodí. Jak byste to nazvali vy? Ale maky ty svíčky. Hele, ten ředitel je nějaký malej. A byl tam i Snape. Tady žije. A vidíš, jdeš první, Harry Potter, máš vrajlatý oči. A já takhle nevypadám. To nevadí. Jo, je tam, ježíš, má ten klobouk. Ale není tam blonďák. Víš, kdo tam chybí? Nevím. No, kdo je blondětej? Jo, Malfoy. No, ten tam chybí lidi. Hele, tady máme welcome to another year of Hogwarts. Ano, víte, že v dalším roce. Ten Snape tam vzadu. Let's sorting ceremony. Jo, takže rozstřídivací ceremonie začíná. Řekla bych, že ta učitelka vedle něj je taková ta učitelka. Ne, tak to je tam. Tahle ta? Mm.
Jo, počkej. Já jsem si původně spletla s touhletou. Já vím, jaká to je, to, co vyučuje ty, to, co vyučuje ty košťata, na kterých lítáš. Jo! A tady máš ta, co dělá ty, tu mandragoru. Jo! Tady máš ta, co to věští. Jo. Tady máš, proč tady je Lupin? Nevím. Tady máš pana profesora v zpěvu, nebo něco. No ten, co jak dělá tu hudbu, že jo? Tyhle ty dva. Jo, tady máš ten. Kde máš kočku? Nevím, a tohleta nevím, kdo je. Taky nevím, kdo je. Když tak napište do komentářů, pokud znáte tu ženskou, a vůbec mi to neříká nic. Hele, jdem teda interagovat tady s tím kloboukem, tak schválně. Answer truthfully and shall sort your to the house, ok? Počkej, já musím odpovídat. Tak to se mají. Takže. How would you like to be known to history? Jak chceš být známá jako potom do historie, jo? Kdyby náhodou si potom jako byla třeba slavná. Co když každý bude být jiným? To vadí? Ne. Vlastně ne. Co když budu zmiozel? Já budu great, the great dám, jo? Dobře. What do you most value? Takže čeho si nejvíce ceníš? Svobody? Individuality? Community? Jako komunity si nejvíc cením a ambicí. No. Asi, já nevím, asi svobody, já nevím vůbec. Jo, co z těchto těch čtyř bys nejvíc nesnášel, aby tě lidi jako nazývali? Ordinary, jakože takový ten normální prostě. Ignorant. Cowardly, to je jakože takový ten zrádce. A nebo namyšlený. Namyšlený, 100%. U mě? No jasný. Proč myslíš? Jen tak. Tak já dám namyšlený, to je jedno. No ty jsi moc. Given the choice, would you rather invent a potion that would get... Jasně. Vyber si ze čtyř poťáků, který by si nejvíc chtěla asi, jakoby, jo. Poťák lásky, slávy. A tady Hermiona. Wisdom, to je snad jakože chytrosti a potom nebo síly. A vy na mě čumíte, to je taky hrozný. Hele, já nevím, dám třeba tohleto. A which of the following do you find most difficult to deal with? Jo, s čím se nejvíce, jakoby, jak to říct, pereš v životě. Punishment, to je jako ponížení nebo něco takového. Samota, boredom, being... Hele, a není tady ani mezi nima ten... Co? Ron. Ne jo. Ne, tady je Ginny. To je divný. Tady je Ginny a tady jsou ty dva ty dvojčata. Na Rona už nevyzbyly peníze. Ne, Ron je tady. Jo, tady je Harry. My už sedíme teda, oni už sedějí. Tady je Ron, place. Harry, Hermiona a tady je ten, ježišmarja, tady je Neville. Maki? No. Už mi bude dávat to. Klobouk. Gryffindor! Takže jsem, víš co? Ne. Nebelvír! Aha. Já jsem Nebelvír, tak co ty? Jo, tady jsi, když tak seděj. Přitom mají sedět tamhle, jo, jinak v pohodě. Je to divný, no. Tak jo, bych si teďko pokecat ty. Ježišmarja, co jsi to říkal ty? Ty si tam vybírej prostě. A nebo mám jít k tobě a mám ti pomoct? Ne, dobrý. Škoda. Takže mám být to stejný jako ty, nebo něco? Ne, už je to podle sebe. Já si stejně myslím, že to je úplně jedno, co budeš. Tak já budu to... úplně jako, jak se to vezme, budu dávat úplně něco jiného, co ty, jo. Zmiozel. Třeba jo. Tak dávej, že chceš být jako, že chceš být zlá a takovýhle prostě. Když to bude sranda, jestli já budu Nebelvír a Makina bude Zmiozel, budeme ve finále proti sobě. Co máš? Jak já to mám vědět? Co jsi to tam napsalo? A kde mi to napíše? Měl ti to tam dole napsat. Ježiš, tak to už nevím, co tam bylo. Maki, no ty to nečteš. A čtu, ale to bylo na mě, no vidíš teďka, kde budu sedět, jestli se někam sednu. Jestli to vůbec někde bude vidět, jako. Počkej. Počkej, ty máš najednou žlutou tu. Ty máš najednou žlutý plášť. Všímáš si toho? Já mám červený, jakože ten Nebelvír. Co je žlutej? To je Havraspár? Já nevím. Já myslím, že to je Havraspár. No, vidíš, takže nevím, kde sedím. Zmiozel to není, ten je tady. Tady to je ten Mrzimor, je modrej, podle mě. Jo, já jsem tady. Já, ty jsi Havraspár, no. Ježíš má pozor. Tady jsou, vidíš je? Dvojčata, no. A bože můj. Tak já jo. Já se s tamhle tím. To jsou, to je ten, to je prefekt našeho... Hele, není náhodou tohle to ten. Kdo? No.
Do prčic. No. Cedric Diggory. Je to mu jo, to podobný. Je to Cedric. No tak dobrý. Tak ty máš jako perfekta, máš Cedrika. No, víš, koho mám já? Ne. No tam toho, jak byl v tom prvním díle, víš, takový ten... No Weasley prostě, myslíš, no. Myslíš Weasleyho, no, nevím, který to je. Ten... Percy! Mi to tam přímo napsal, že, to je, že se jmenuje Percy. Máš to tam taky napsáno? Cedric že... Diggory. Je to on, já to věděl. A Percy, jak já to věděl? Já jsem to věděla první. Pšš. Dobře, takže já jsem teda v Gryffindoru, Gryffindor Hogwarts tutorial, já jsem tady jako čeho si nejvíce cenějí, kašlu na to. Prej si teďkom teď můžeme prohlídnout úplně kompletně celý hrad. First day is the first thing I need to say though, your first lesson is charm with Professor Flitwick. A ten nám odemkne Lumos, kouzlo. Takže máme hledat otazníček a tam máme teda momentálně teda jako jít. OK, tak to je v pohodě. Tak jo, máme si teďko pokecat s Weasleyovejma. Tak já si pokecám s tím druhým, jo. Hey, yes you, come and join the big boys, we have something, OK, what's this, co to teda jako je. Seeking a sexy to tell the truth, eventually, I believe, very useful. Ježišma, co to tam? Jasně, já vím, co Maki. My jsme dostali tady tu mapu. Jo, jo. Kvéčko. Když dáš kvéčko, tak si můžeš otevřít celou tu mapu. A já už dvořu... Jo, počkej, on nás to dokonce může i portovat! Jasně. To je zase na mě moc složitý. Já se v tom trošičku začínám vyznávat, no já to potom Makině nějak vysvětlím. Ježišmarja, on tady má i stoličku. Ne, víš, k čemu je Maki ta mapa? Ta mapa je k tomu, kdyby si náhodou chtěla někam jako se rychle přesunout. No, jasný. Fast travel. Což mám teda jako, asi jako, že nechcem. Nicméně... Travel to do common room. Aha, tak jo, máme to udělat. Máme se dostat do common room. Takže Maki, vezmi si, najď tou... No, to už mám. Mám ji už otevřenou. Dej kvéčko, ano. A dej Hogwarts, F-ko. A Gryffindor common room, to mám já. Ty máš Hufflepuff, viď? Počkej, co? Já už jsem se tam portnul. Jestli chceš, já ti poradím. Dobrý, mám to. Já? Mám traveling. Takže oba dva teďko, jakož ani jako nejsme ve stejný, jak to říct, třídě, ročníku, ne, jak se tomu říká, sakra? Základna, fakt nevím. Já taky ne, no prostě nejsme ve stejným klubu, budeme říkat. Ve stejným lobby. Tak máme tady teda jakoby odlišní trošičku questy. Ježišmarja Maki, já tady mám toho bezhlavýho Nika. Ježišmarja, já jsem se dostala někam, kam jsem neměla asi, nebo asi měla. Je to možný. Hele, locate the charms classroom. Hej, tak asi jsem tady fakt měla jít. Já jsem tady zatáhla za nějakou páku. Za páku? No. A jako kde jsi za ní zatáhla? No tady, kde jsem se spamnula, tady mám takovou páku, vypadá to jak ve vězení a jsem v takovém lobíčku, nebo takové místnosti. Vypadá to trochu... Jestli hrál někdy někdo jako nějakou Harry Potter jako hru na PlayStation, tak tady se dělali jako takový boje, ale mám tady tři týpky, nebo dva týpky, s kterými asi mám popovídat. Aha. Já tady mám třeba týpka, který má otaz... Podle mě to je Harry. Ne, Harry je tady. Já tady mám Rona už konečně. Teď já jsem ti ukazovala toho Rona. Hello mate, do you need any help? Ježiš, tady je duch. Čau. What the fuck? Já teďko jako reálně ani moc jako nevím, co mám momentálně teďko hledat. Mi to tady teďko napsalo, že mám locate note, nebo že mám najít nějaký charms classroom. Což já reálně vůbec jako nevím, co teda jako že je. Takže já mám tady teďko... Máš si najít třeba postel? Já myslím si, že ani nemám jít jakože spát. Když ty postele jsou hustý. Tak aby si věděl, kde máš pokoj, ne? Maki, ty pokoje jsou fakt hustý. Já jsem na tom schodišti. Oh, já tady mám bednu. Ale bohužel tady to schodiště teda není, že by se hejbalo. Ale co je lepší, Maki, oni se hejbou ty obrazy. Jo. Jo, a je to fakt divný.
No, jenom by mě zajímalo, kde já můžu teda najít tebe. Ty mě celkem jako reálně trošičku štve, že nemůžu teď komentář třeba se portnout za tebou. No já bych chtěla spíš vědět, jak se dostanu pryč. To se nedivím. A bože. Tady jsou jako všude samý rumky, jakože postele a tak, aha. Ale... Kde je východ? To se ti vůbec nedivím. Já tady mám teda jako by vstup do tý... Do tý... do tý mojí koleje! To je ono! Do tý mý koleje, tak mám přes ten obraz, že jo? Ale třeba... Vstup do tý tvý koleje, kde ho mám sakra najít? To... Jo, počkej, já vím, jakou jsi asi měla tu páku, co? No. Protože... Tady je páka u toho brumbála. U takového toho orla. Jak tam řekneš, že... Citronová zmrzlina? Nebo víš, co myslím? No. Tak, citronová zmrzlina. Tak se to tam jakoby otevře a můžeš jít nahoru za tím brumbálem, že jo? Tak to tady momentálečko mám a můžu potom to taky asi říct, předpokládám. Jo, tohle je teda zmizel. Já se teďko chci lidi ještě pokusit teda prostě najít makinu, a protože musím říct teda ty... tady vím, že byla potom bitva. Vím, že je to tady teďko fakt strašně... Hele, zkouším se někam dostat, jdu po schodech nahoru. Počkejte, že jsi na tom schodišti? Ne, když tady je schodišti. Hele, tady mám i nějaký parčík. Gryffindor. Počkejte, že jsi venku? No, jako můžu jít ven. A jako nechci říkat, ale možná jsem našel tu tvoji arénu. Ježiš, tady jsou envelky. Já jsem možná našel tu tvoji arénu, jak ale jsi říkala. Ale možná jsem, jo, já jsem úplně v té hlavní budově. V té hlavní, jak jsou tam ty velké dveře, jak tam dávají ten zámek. Tak počkej, to já myslím, že ta je tady někde dole, tak já jim sejdu dolů. Ale nevím, jak se pak dostanu zpátky. To nějak vymyslíme, neboj. To je jedno. Já tady mám i otazník. Já pár scházím dolů, počkej. Jo, jsem tady, kde seš? Tady. Uprostřed té místnosti. Nebo to není ono? Já bych řekla, že asi ne. Tak já se tady fakt ztrácím, regulárně. Ono to je jako docela těžký, no, když vám k tomu nedají žádnou mapu a jedinou, co vám dají, tak je teda ten... Takovou tu mapu, přes kterou se můžete maximálně portovat, jo, ale to vám jako moc nepomůže. Ježišmarja, já jsem teďko našel Craiga a Goyla. Maki. Mm-hmm. To je dost zajímavé. Čekaj, tak já ještě půjdu sem. Jo, tady jsou ty schody, kde zabil ten... Ježišmarja. Toho hada. Hada? No, poslední dílu. Nevěl, jak zabil hada. Možná na nich jsem mečem, taky. Tím mečem, tak jsem na těch přijde. Schodech. Já jsem u Zmiozelu. Šmara, kde seš? Já se portnu a tebe kašnu a to. Protože tohoto jako lidi tady si budeme hledat půl hodiny, protože fakt ten... Je to tady fakt strašně obří. Jednoduše, je to tady strašně obří. Tak, Maki. Aha, ty jsi byla úplně totálně někde jinde. Ukážeš mi, kde máš tu tvojí kolej? Počkej, jestli to najdou. Já chci vidět, jak to tam právě vypadá. Počkej, to bude větší prdel. Jako, na to jsem fakt zvědavý. Protože, co jsem teda tak asi zjistil, takže počkej, tudy jsem nešla, já nevím, kudy jsem šla. To jsem tak zjistil, že když momentá tady já, momentá vlezu do té tvý koleje, no. Tak se mi asi odemkne a budu se tam moc portovat, víš? Jo. To je celkem zajímavý, jako jestli takhle je dělaný opravdu, tak jako jestli se nám... Počkej, tak to máš... Máš tady různý Astronomy Tarot Transfiguration. Já nevím, kudy jsem šla. Já se ti vůbec nedivím. Tady máš nějaký schody. Možná tady, já fakt nevím. Tak to bude ještě jednoduše. Portni se tam. Já fakt nevím. A já se portnu za tebou. Sorry, já fakt nevím. Přes ten plánek se tam portni. A bude to jednoduchý. Nějak já se ještě mezi tím teda kouknu na questy, co mám teďko aktivní. Máme se teda... Tak jo, můžeš. Máme se naučit Lumos, takže půjdeme za profesorem Flitwickem a... A jo, discovered Hufflepuff Common Room. Ježišmá, tak to je divná. Chceš ještě vidět mojí? Jo. Chceš vidět Harryho Pottera, jo? Tak jo. Takže počkej, kvéčko.
tohleto, Gryffindor, yes. Tak, já se tam portnu a pak portnu a tebe za mnou teda, jo. Byl taký nejjednodušší. Jo. Dobrý den, vítej. A už se sem můžeš portovat. Ha. Tady máš prosím tě Harryho Pottera. A tady... Má strašně divný rypák. Má, no. A Maki, tady máš bezhlavýho Nicka, koukej. Aha. Taky trošku divný, co? Okej. Mám to možná hezčí. Hej. Možná to moje se mi líbí víc. Tohle je taková ta klasika, prostě nebelvír. Je tam víc takový barevnější, takže jsem ráda, že jsem jinde. Je. To, že tam máš stromy, neznamená, že to máš barevnější. A viděla jsi ty schody hlavní? Ne. Ještě jsi tam nebyla, jo? Tak pojď tady se mnou dolů. Jsem nenašla ještě. Já to mám právě jednoduchý, já slezu tady dolů a instantně tady mám prostě ty dveře, čuž na to, ten obraz. Až teda si jdeš dolů, jo, jsi tady. Hele, tady máš ten obraz. A seš tu. Tak to máš fakt jednoduchý, já to pak budu muset najít, já úplně jako jsem tam prolejzala úplně. Jo, hele, Maki, prosím tě, tady si stoupni, takhle. A řekni, citronová zmrzlina. Řekni to. Nic to řekl ty. Ne, řekni to ne, ty. Ne, neřeknu Dělej. To. Ne, neřeknu to. Prosím. Ne. To se stane. Neřekla jsi citronová zmrzlina. Ale zlej den. Ježišmarja, on tam je fakt buclatá dáma na tom jo. A vás hejbe, má mrká. A jo. To je fakt divný. Teďka má mít v ruce tu skleničku a začít... Nahlásky, jo, přesně, a takhle třísknout tou skleničkou od tu zeď jo. A že ji rozbila, že jo. Hele, počkej, mě ještě, jen tak ještě zajímá. Nahoře, pokud se nemýlím, tak by tady měla být, měl takový ten, tady by měla být nějaká ta místnost s tím psem, ne? Třetí podlaží, myslím, že ne, to bylo. Já právě teď nevím. Já si myslím, že to bylo Pojďme se na to kouknout, by to celkem rádně zajímalo, jestli tady teda opravdu ta komnata, která má právě toho psa tam. Třetí podlaží, jedno, druhý. Třetí, tady by to mělo být, ne? Nevím. Možná je to takový komplikovaný tady jako. Tohle to je taková ta, taky to, jak tady byla ta bitva, víš co no, myslím? No jasný, jasný. Grand Staircase, Headmaster Gryffindor, to nic. Hele, na to možná potom přijdem, já si myslím, že na 100% třeba ten pes tady potom bude, třeba ten quest s ním. Jo, asi jo. To bude hodně zajímavý. Jsem na to fakt zvědavý, kolik to tady teda ty krása bude. Hele, tady, Maki, tady máme Havraspár možná. Hustý. Nechceš vidět Havraspár? Čum? Nebo jak se tím sakrame... Počkej, kde seš ty? Hospital Wing. Co je? Skřítkové! Teda, jak se jmenují modrý skřítkové, který lítá, jak lítají? Počkej, já jdu za tebou. Kde seš? Šotkové! Ne. No to jsou... Ježíš má to jsou oni. Jak se to jmenuje? To jsou ty šotkové! Pixie se to jmenuje. Ale šotkové se jim neříká. Nevím, tak ty modrý no, nevím. Nevím to řešit. Kormorští rarachové. Jo, tak radši pojď ale. Než ještě ty rarachy vypustíme. Dobrý. Lidi, já myslím, že tady to dneska asi skončíme, tady jsme tady si jakoby trošičku prošli prostě ty bradavice. Stejně na 100% jsme nebyli v 90% místností, co tady teda jako ještě jsou. A 99% jsme neviděli. No, jakože fakt tady toho bude hodně a příště si teda budeme konečně už učit nějaký první kouzlo, takže já doufám, že se na to budete těšit. Nechci nic říkat, ale... Vůbec nevím, jak se mám dostat k sobě. Maki, ty šotkové tady jsou. Já vím. Ty skřítkové, ty si je vypustila. Kormorští rarachové. Rarachové, ano. No. Takže asi tak lidi, uvidíme se příště u dalšího pokračování, já se to teda musím říct, že osobně docela dost těším. Ještě jsou zase tyhle ty dementi. Takže asi tak, uvidíme se příště a zatím. Čus. Čus, mám záchody, tady byl troll. Okej. Okay.